Previously on Sons of Anarchy. Co to jsou peníze, co to je Bitcoin, proč nebrat Bitcoin jako nějaký spekulativní aktivum, na kterém si krátkodobě namnožíme ty státní peníze, ale brát to jako tu náhradu státních peněz. A pokud proti tady tomu centrální banky nebudou ochotní bojovat, jak se zdá, že ECB a Fed přesně jedou tady tím stylem, že vidí vysokou inflaci a nechtějí zvyšovat sazby, tak potom ta alternativa v podobě Bitcoinu bude mnohem očividnější pro lidi a ten úprk z těch státních měn potom může nabírat na rychlosti a pak to bude to gradually, then suddenly, kdy to všechno půjde mnohem rychleji, než jsme si mysleli. Tak dneska vám navážeme na poslední díl a dneska se pobavíme trošku o funkci státu. Ty jsi autorem teda knížky Aj nepřátelé státu, přátelé svobody. Ty vlastně v té knížce popisuješ příběhy lidí, kteří vlastně vystupovali proti státu, proti válkám, proti vlastně mocnářské elitě. A ty jsi tam v podstatě jenom takový jako stručný výpisy lidí, kteří teda co dělali, proč dělali, jak dělali. Proč jsi napsal takovou knížku? Jo. Ještě bych k tomu podotknul, že jsou to lidé, kteří jsou jako proti něčemu, ale zároveň jsou pro něco, že jsou pro svobodu. Nejsou to jenom jako anarchisti, ale jsou to liberálové a libertariáni. Popisuju tam například Ludvíka von Misese, který by se jako neoznačil za anarchistu, ale určitě by se označil za přítele svobody. Tady ta knížka vznikala tak, že jsem psal do tištěného časopisu Finmac. Tuším někdy v roce 2016 po mně Gabriel, editor Finmagu, poptal seriál, možná, že to už on sám nazval právě Nepřátelé státu, o lidech, kteří nějakým způsobem vystupovali proti státu a pro svobodu a uvidíme, kam to povede. Tak jsem to začal psát, nějaký každý dva měsíce jsem takhle napsal jeden článek, první byl Thomas Paine, jeden z těch founding fathers, nebo on asi nebyl úplně founding father, ale byl taký ideolog války za nezávislost americký. Je to prostě konec 18. století. A další autoři potom, který jsem popisoval, byli Lysander Spooner, Rothbard, Mises, Hayek, Benjamin Franklin, toho napsal Martin Pánek vlastně. A takhle to potom narostlo asi na 26 dílů. Tuším, že ta knížka má teďka 26 kapitol. To trochu blbý, že já nevím přesně, kolik má kapitol, ale 25 nebo 26. A poslední kapitolka je věnovaná Satoshi Nakamotovi. Já jsem měl při psaní té knížky takový jako základní pravidlo, že popisuju jenom lidi, jejichž život a dílo už jsou v podstatě ukončený, to znamená, že jsou po smrti, takže tam není nikdo žijící, jako třeba Hans Hermann Hoppe nebo Josef Šíma, což jsou určitě lidi, který bych jako zahrnul, kdybych neměl tady to pravidlo a doufám, že ještě dlouho jakoby je nebudu muset zahrnout. A Satoshi, tam si myslím, že to dílo je taky ukončený, protože právě zmizel, možná, že už taky je po smrti a dávalo to smysl zakončit tady tu knížku právě Satoshim. Ten formát je takovej, že popisu, jak ty lidi v podstatě žili, co dělali, co napsali za knížky, jaký byly jejich myšlenky, plus nějaký fun facty, například u Ayn Rand, docela známá jako taková libertariánská autorka, co napsala třeba Atlas Shrugged, tak ta byla jako úplně střelená ve svém osobním životě. To třeba měla jako manžela a vyžadovala potom manželovi, aby nosil na botě nějaký zvonečky, aby ho vždycky slyšela, kde se pohybuje, protože neměla ráda, když jí vyruší jako nečekaně. Takže prostě chodil podobně jako s nějakýma zvonečkama. Tak no, to je takový můj oblíbený fakt ohledně Ayn Randový. Jinak super je taky dynamika Ayn Randový a Maryho Rothbarda, jak se prostě nesnášeli a co o sobě vzájemně psali, to tam taky popisu. Je to docela sranda. Takže není to jako úplně suchá knížka, kde bych prostě jako dělal referát o tom, co kdo napsal a jaký to mělo impact, ale snažím se ty jako velikány, jako je třeba ten Mises, jako tak poličtit, že prostě skutečně to byli živí lidi, kteří měli i prostě nějaký osobní život a osobní problémy. A jak vlastně tady z toho osobního života vznikla ta jejich jako zášť ke státu
a náklonnost ke svobodě, protože to často vyplývalo právě z těch jejich životních příběhů. A myslím si, že je to prostě moc hezká knížka k tomu si to jako načíst, zjistit, kdo byli jako ty velký liberálové, proč říkali to, co říkali, a zároveň to není nějak jako složitý čtení. Je to prostě jednoduchý a člověk to dá. Má to takový ten hezký formát, kdy to člověk přečte za 5 až 10 minut, takže si to může dát někam na záchod a prolouskat se tím. A já ti dneska udělám takového ďáblova advokáta. Já mám točit takovou hrozně blbou strategii v životě, jo? Že když mě někdo o něčem přesvědčuje, tak já jdu často schválně názorově proti jemu, protože i když ty jeho názory zbožňuju, protože se tak vlastně nejlíp naučím tu druhou stranu a to smýšlení jako třeba na tu stranu. A takže to je hrozně blbý třeba na kanálu, když děláš rozhovor s, nevím, s Bitcoinerem a začneš mu tam dávat, jakože je to neekologické a podobně, protože pak mě komunita odsoudí a myslím si, že dělám pro ty ostatní, ale vlastně ve výsledku já třeba souhlasím s tebou, takže uvedu asi pro všechny lidi, že já vlastně souhlasím v těch myšlenkách toho, že taky nejsou úplně přesvědčený, že ty státní jako... No, takže jdu teďka ne úplně svůj názor, ale prostě ti ho tam nahážu, omlouvám se lidem za nesvoje názory. Stát je přece teda instituce, kterou my jsme si tady zvolili, že nám s ní bude lépe, že nás bude chránit před nějakým systémovým rizikem a podobně. Jakože je to instituce, která je pro nás. Proč bych měl být proti instituci, která nás udržuje v chodu? Tady to hezky rozebírá... Rothbard, Hayek a Mises asi, když bych měl zmínit tři, který tam zmiňuji, kdy je důležitý jako si pokládat tu otázku, jestli společnost a stát jsou skutečně jako to samý, nebo jestli vůbec mají stejný zájmy. A já stejně jako ti autoři jsem přesvědčený o tom, že spíš ne, že stát je, a teďka jak to definuje, jako třeba Max Weber, který o tom nepopisuje, ale je to prostě taková ta známá definice, že stát je monopol na násilí, Spooner a Rothbard zase říkají, že to je prostě vyloženě ten nejsilnější gang na daném území. A to jako docela dobře vystihuje to, co vlastně stát je. To, on má jako skvělý narrativ, má skvělý PR ohledně toho, že bez státu by se tady nestavěly silnice, nebylo by zdravotnictví a tak dále. Ale ve skutečnosti stát prostě je nějaká organizace, která má teda ten monopol na násilí, nějakým způsobem má tu svoji legitimizaci. Dřív to bylo to, že prostě někde něco násilím ovládne a pak prostě ovládá ty podaný. V současnosti prostě v demokracii to je o tom, že se nahoru dostanou skrze ten politický proces určitý typy lidí, který Hájek označuje jako ti nejhorší. On má prostě vyloženě kapitolku ve své knižce, proč se nahoru dostávají ti nejhorší, což jako v české politice můžeme krásně vidět, ale nejen v české politice, tady to vlastně člověk vidí všude na světě, že se tam dostávají jako v podstatě psychopatický charaktery a lidi, kteří jsou prostě notorický lháři. A to je jako jedna věc, jaká je ta povaha toho, co to vlastně je ten stát. A druhá věc je, že incentivy, motivace ohledně toho, dodávat nějakou kvalitní službu, jsou ve státu versus jako v tom tržním uspořádání úplně jiný a úplně opačný. Zatímco na trhu, když člověk nabízí nějakou službu a prodává tu službu nebo zboží, tak ten feedback prostě vnímá v podstatě každý den. Buď to prodává a lidi jsou spokojení, nebo to neprodává, nebo lidi nejsou spokojení, nebo to někdo dělá líp, levněji, kvalitněji. Zatímco stát tím, že má právě ten monopol, nejen jakoby na to násilí, ale potom i na určitý služby, jako je třeba ta výstavba silnic nebo zdravotnictví, nebo poskytování bezpečnosti, policie a tak dále, osvětlení, řekněme, tak nemusí poslouchat ten feedback. My si musíme kupovat ty státní služby, ať už chceme nebo ne, ať už je konzumujeme nebo ne, ať už stojí kolik chceme, protože to platíme nepřímo z daní, ať už přímých nebo nepřímých zase. A ten feedback u státu nefunguje. Takže máme jakoby v zásadě dvě roviny. Tu politicko-filozofickou, to, že stát má jiný pravidla než zbytek té společnosti a že ty pravidla do značné míry si sám upravuje podle sebe. A potom tu ekonomickou, že stát funguje prostě podle úplně jiných ekonomických pravidel než ten klasický trh. A teďka nevím, kdo to říkal, možná Rothbard, že kdyby jako soukromý aktor jak to říct správně česky, jako soukromý jednatel
na trhu jednal tak jako vláda, tak prostě skončí ve vězení. Kdyby po někom jako požadoval, ať mu platí nějakou paušální sazbu, ať už chce nebo ne, jinak ho prostě zavře někam do sklepa, tak je to vydírání. Nebo nějaká loupež. A tak skončí ve vězení. Ale stát prostě má úplně jako separátní způsob fungování, který bychom nepovažovali za správný, kdyby to dělal kdokoliv jiný než ten stát. A ten stát je prostě zahalený takovou rouškou toho, že to je něco víc, takovou rouškou mysticismu, který říkáme třeba, jako, že to je demokracie a klademe to rovnítko mezi stát a společnost, kdy najednou jako si říkáme, že jo, vlastně jinak by to nemohlo fungovat a je to menší zlo a je to takový ten špatný systém, který funguje nejlíp ze všech, co byly vyzkoušený a tak dále. A ono je těžký tady to podobně jako u Bitcoinu tak nějak přijmout jako na první dobrou. Proto jako se píšou takovýhle knížky a proto jsem napsal tu knížku o svobodě a řekněme o anarchismu a anarchokapitalismu tady tou formou, protože se nesnažím to vysvětlovat jako sám vlastníma slovama, ale jenom tak jako komunikuju, hele, tady jsou lidi, kteří prostě se tím zabývají třeba 300 let. Ve své době to byly prostě třeba vysoký politici, úspěšní podnikatelé, nobelisti a ti lidi z nějakého důvodu tady tomu uspořádání nevěří a navrhují, že by jsme tu společnost měli, že by měla být uspořádána podle principů, který reálně fungují, podle těch tržních principů, kde ten feedback funguje, kde nikdo nikomu nešahá na vlastnický práva a tak dále. A udějte si ten názor potom sami. Obdobně jako třeba u toho Bitcoinu. Prostě pokud člověk jako cítí, že něco není správně v tom světě, tak by si prostě měl dělat ohledně toho ten vlastní výzkum a dospět k tomu, co teda vlastně asi správně bude potom. Tak snad jsem to nějak jako obhájil. V pořádku. Kdyby jsi měl jako na škále čistý anarchokapitalista, žádný stát, silnice se budou stavit, protože to je ekonomický pro města, zdravotnictví bude fungovat daleko levněji, kdyby tady stát nebyl a budou kvalitnější služby a vlastně i soudnictví může fungovat líp jako bez státu, jako úplný anarchokapitalismus versus ještě, že tady stát je, protože silnice by se nepostavili, nebylo by tady bezpečno, kde by ses na té škále jako řadil dneska v tom vývoji? Většinou to je tak, že narodíme se jako absolutní opak anarchokapitalismu, ještě, že tady je systém a řád. A mám pocit, že historie veškerých lidí, co jsem sledoval třeba z hlediska anarchokapitalismu, tak se postupně přesouvají víc a víc a je to jenom o tom třeba aktuální dění kolem nás. Si myslím, že spoustu pohlo tady jako spoustu lidí zařadilo víc na stranu toho anarchokapitalismu, protože jsme zjistili, dokud nás to netlačilo v botě moc, ať už je to inflace, nebo je to co se děje tady kolem nás, tak jako stát je přece v pohodě. A teď už je, jako začíná, lidi, co byli trochu víc nahnutí na tu stranu anarchokapitalismu, tak mi přijde, že se hodně posunuli. Kde v té škále aktuálně seš ty? No já jsem úplný anarcháč, to už dlouhodobě, ale my jsme zakládali Mises Institut, tuším v roce 2010 a právě se záměrem komunikovat tady ty myšlenky a publikovat právě tituly jako od Rothbarda, od Misese. A Mises není anarchokapitalista. S tím přišel spíš až Rothbard, což je jako žák Ludwiga von Misese a on tak jako dotáhl tu konzistenci prostě do svých logických, to učení dotáhl do logických důsledků toho, že i tu bezpečnost, i to zdravotnictví, i ty silnice můžeme poskytovat prostě na tom systému, který reflektuje prostě ten feedback na tom tržním systému. Takže já jsem určitě jako 100% anarchokapitalista, ale zase nemám rád takový ty debaty prostě o tom, jako kam až to může zajít v nějakých jako edge casech, jako jestli mám povinnost někomu pomoct, když se topí a takovýhle prostě. To podle mě už neřeší potom politická filozofie, to řeší prostě etika a morálka. A proto lidi jako Rothbard nebo Hoppe, nebo konec konců i Adam Smith, prostě tady ty jako opravdoví ekonomové vždycky řešili i tu etickou stránku, protože ekonomie nevysvětluje všechno, ani politická filozofie nevysvětluje všechno. Mm-hmm, super. A to je třeba, co mi předost, většina lidí, třeba co se týče kryptoměn, tak jsou, hele, vývoj člověka v Bitcoinu. Slyšel jsem o Bitcoinu, je to blbost. Slyšel jsem o Bitcoinu, nemůže to fungovat. Slyšel jsem o Bitcoinu, nezajímá mě to. Koupil jsem si Bitcoin.
začal jsem se zajímat o to, jak fungují státní peníze, a pak už je to ten ta rabbit hole, že prostě zjišťuje, jak funguje tohle a white paper a zjišťuje a YouTube kanály a knížky, literatura. Tak dejme tomu, u tebe to bylo třeba celkem jako naopak. Ty jsi vlastně byl členem jako liberálního institutu, v své době i Goldbach, je to tak nebo ne? Jo. Byl hodně Goldbach, že jo? Že vlastně řešíme problém. Ty jsi ten, kdo znal problém a pak mu do toho přišel Bitcoin, nejsi ten, kdo pomocí Bitcoinu přišel k tomu, že existuje nějaký problém a to prostě začíná zjišťovat vlastně, že jsou alternativy, jak ho řešit. Jo, je to tak. Tady to vždycky rád uvádím, že rakouský ekonomové právě chápali ten problém státních peněz a existuje i taková oblast rakouské teorie, která se nazývá Austrian Business Cycle Theory, jako rakouská teorie hospodářského cyklu. Dá se říct, že Hayek částečně za tady to vyhrál Nobelovu cenu v roce 74. Takže je to poměrně stará teorie a budoval taky na tom, co vymyslel Mises ještě prostě ve 20. letech. Takže rakouský ekonomové třeba 100 let jako tušili, že státní peníze jsou problém a že bychom potřebovali tu tržní soukromou nestátní alternativu. A pro ně to vždycky bylo zlato, protože historicky tady zlato fungovalo, viděli, že teďka je tady nějaká anomálie těch státních peněz, která se potom přelila až jako do těch čistých fiat peněz po roce 71, kdy přestaly být peníze jakkoliv krytý zlatem. A že se musíme vrátit k tomu, co funguje. To částečně popisuju právě v té odluce peněz od státu, proč tady to už není možný, proč ke zlatu se prostě nikdy nevrátíme, protože vyžaduje ty prostředníky a vyžaduje tu součinnost státu, ale jakmile stát přišel na to, že se obejde bez zlata a může dělat ty papírové peníze bez toho podkladového aktiva, tak už se nikdy nebude chtít vrátit zpátky. No a proto jako před vznikem Bitcoinu tady ta rakouská teorie a libertarianismus byly trošku jako depresivní jako světonázor, protože ty si věděl, že fakt je tady něco špatně. Viděl si, jak se prostě nafukují ty bubliny, pak to zase splaskne, jaký to působí neštěstí, jak se prostě takhle přesunují ty peníze k těm Cantillon insiderům a tak. To jsme všechno chápali, ale neměli jsme z toho tu cestu ven nad rámec nějakého melancholického uvažování o tom, že bychom prostě měli mít zlatý standard. A tady tím jsou hodně poznamenaný díla třeba Mariho Rothbarda, který zemřel v roce 94 a prostě bohužel se tady toho nedožil. Kdyby Mary Rothbard žil teďka, tak je to prostě jako tvrdý bitcoiner v stylu Seyfedina Amuse. A Seyfedin Amus je takový jako mentální následovník právě jako Rothbarda, Misese a tak. No a potom, co vznikl Bitcoin, tak ti rakouský ekonomové nějakou dobu ještě trošku jeli v tom módu, že prostě to zlato, že se musíme vrátit k tomu zlatu. Ale postupem času jsme začali chápat Bitcoin, jak skutečně funguje. Museli jsme se k tomu trošku naučit, jako jak funguje ta kryptografie a skutečně jako pochopit, jak teda funguje ten blockchain, to zapisování transakcí, jak funguje těžba, že to skutečně je zpětně neměný a tak. A pak se z rakouských ekonomů začali stávat bitcoineři. A poslední 2-3 roky začíná vycházet i vysoce kvalitní literatura z per rakouských ekonomů, který pochopili Bitcoin a píšou už o Bitcoinu jako tom řešení. A o tom právě tady ta doba těch posledních pár let je jako pro mě velice optimistická po tom, co jsem předtím byl jako trošku v depresích z toho, že to řešení nemáme, protože teďka ho tady máme. No a jak já jsem došel k Bitcoinu, taky mi to nějakou dobu trvalo. Založili jsme Mises v tom roce 2010 a o Bitcoinu jsem poprvé slyšel možná tak 2011, jako relativně dost brzo, protože se to tady v těch kruzích poměrně řešilo, ale odpověď byla vždycky taková, že to skoro, že to odporuje takzvanému regresnímu teorému od Ludwiga von Misese. Do toho úplně jako zacházet nebudu, ale jako dávalo to docela jako smysl. No, takže jsem Bitcoin nějakou dobu ignoroval. Občas kolem mě něco jako prolítlo. Sledoval jsem Silk Road, když ještě v té době jako existoval. Byl nějaký rozhovor právě s Dread Pirate Robertsem o tom, jaký má to drogový impérium, který funguje na Bitcoinu, tak to jsem si s chutí přečetl. Pak skolaboval Mt. Gox, zavřeli Silk Road, tak jsem si říkal, no tak to asi skončilo. A pak jsem viděl v tom roce 14-15, že to teda neskončilo, že se to rozvíjí dál. Vznikla paralelní polis v Praze a tam jsem to začal jako skutečně víc chápat, že je tam ta logická následnost jako s těma myšlenkama rakouské školy ekonomie a někdy od toho roku 15-16 začínám brát Bitcoin seriózněji. V roce 17 jsem se nechal
nechal jako své s shitcoinama, tam jsem prostě trošku pošitcoinoval, to je prostě jako veřejně známý a nějak jako to netajím. No a zase tak po tom roce 19 se vracím jako čistě k Bitcoinu a teďka už se tomu začal říkat Bitcoin maximalista, takže teďka jsem jako ten Bitcoin maximalista a v té knize jsem to utvrdil, že prostě proč věřím už jenom Bitcoinu, je to závěrečná kapitola té knihy, která se jmenuje Proč jenom Bitcoin. A to by bylo o státu všechno, a víc asi není potřeba, takže příště zase další téma. Video má pouze informativní charakter a není investiční radou. Před použitím pečlivě čtěte příbalový leták. Zdroje k videům a grafům najdete v popisku videa.